Tak dobrý den, nacházíme se v areálu motoristického sportu Mohelnici, Mohelnické Lomy. Akci jsme vlastně dneska pojali jako školení hasičů v obsluze strojů. Měli jsme 4 stanoviště, na jednom stanovišti vlastně se trénovaly sjezdy, výjezdy, na dalším stanovišti v podstatě se trénovaly hlavně náklony, další stanoviště pak měly spíš zaměření už na tu hasební techniku, jedna byla vlastně na hašení pěnou, no a další stanoviště vlastně bylo zaměřené na jenom snižování rizika požáru a ohraničení vlastně požářiště. Instruktoři byli z hasičského sboru ze Středočeského kraje, my jsme tady měli vlastně dílery z Moravskoslezského kraje, z Olomouce a pak ještě z Ústeckého kraje. My jsme vlastně v rámci akce jsme používali hlavně stroje Polaris Ranger v několika provedeních, jak diesel, tak benzín. Měli jsme tady vlastně poprvé elektrický nový Ranger Kinetic, jinak vlastně k dispozici nebo k prohlídce tady byly stroje v dalších řad, takže vlastně jak z řady Sportsman, tak i z řady Razer, z té sportovní řady.